Tak, kde pak to jsme? Jo, tady nám běží hejno Chris, ale tam je tělo naštěstí, takže u něho se jakoby zastaví a půjdou ho sníst. My to tady zatím oběhneme z druhé strany a stejně musíme jít tou ošklivou vodou, hnusnou špinavou. Ale jsme rádi, že jsme na svobodě, že jo? Tak. Kde pak to jsme? Jo. Mrkneme se sem, jestli nám to něco nedali. Co pak to tu máme? Spoustu flašek a knížku. Amanda a já jsme měli jen na nákup polovičky elixíru, než kolik jsme potřebovali. Teď už nám došel úplně a tak nezbývá než čekat. Je nám zle a nemáme se kde ukrýt před městskou hlídkou, která prohledává domy v celé čtvrti. Radši tedy zůstaneme tady a prožijeme poslední hodinku společně. Oheň udrží Krysy dál, i když tohle město bude jednou jejich. Damien. Jak vidíte, dějou se tu opravdu hrozné věci. Tady jsou ti dva. Umřeli takhle spolu v náručí. Vypadá to, že se dalo jakoby bojovat proti tomu moru nějakými elixíry, ale asi to nebylo úplně nejúčinnější a museli se asi brát pravidelně. Co to je tady za bordel? Texturce hrabe. Dobře. Tady máme nějaké penízky. Pozor na to. Pár drobných. No jo, to se vždycky hodí. Tak, tady máme pána, který nám zavazí. Tady si lehni, jo, hochu. Tak, otevřeme si bránu. Super. Tady je spousta jídla. Upřímně nevím, jestli toto má ještě vůbec kdo jako sníst. Takže to sníme tady se žroutem korvem. Hned tam půjdu, jenom se... No, tady nic není. Fajn, takže tam jdem. Jak vidíte, sem hážou těla. A tady je hejno Chris, které nám jaksi docela dost zavazí. My se akorát dostaneme tam, kam potřebujeme. Jako nemusíme toto nutně přeskakovat jak idioti, ale... Ale hodí se to. Tak. Tady potřebujeme, aby jsme se mohli dostat tady jakoby dál, takže jo, potřebujeme se dostat k tomu kolu na dostatečně dlouhou dobu. A oni jsou tady hejna Chris, které nás můžou sníst, takže jim hodíme pár těl. Čímž je zaměstnáme. Tady máte. Super. Jdem si otevřít. Vůbec si mě nevšímejte. Fajn, můžeme jít dál. Tak, kde pak to jsme? Jo. Tady něco je? Asi není. A vidíte, už o nás mluví, že jsme utekli, že jsme zmizeli. Takže po nás samozřejmě půjdou, i když budeme venku a nebude to jednoduché. Prostě chytni se toho řetězu, hodný. Tak, hop. Šikovný korvo. Poberem samozřejmě, co budeme moct, protože, jak jsem říkala, peníze se budou hodit. A bacha, tady jsou pasti. Dost nepříjemné pasti. Ham. Takže to tady obejdeme, ať se těm pastím vyhneme. Tady nás ještě něco čeká. Super, dej to sem všechno. A i ten elixir chci, děkuji. Můžeme naštěstí takhle zneškodnit zezadu, takže super. Ještě je tady, myslím, jedna. Ale nebouchej se do hlavy, jak chce bys vyleznul. Vylezl. No je z druhé strany, že? Jo, on to proleze, to je fajn. Dobrý, tak tohle by taky bylo. Ještě mrknem sem. Tady nic není. Tady jsou penízky. A jídlo. Ještě něco? Asi už ne. To nevylezeš? Ty jsi vůl. Počkej, přemýšlím, jestli tady není ještě jedna past. Tu nahoře a tamtu jsem zlikvidovala. Ještě by to měla být jedna. Jo, a teď jsem úplně jelen z toho. No, dobře. Necháme to být.
Já jsem fakt mimo. Jo, pár drobných, tady nějaké věci. Flašku nepotřebujeme. Tak, tady už nás čekají konečně ty naše zbraně, když je teda využívat nebudeme, nebo teda minimálně koši. Kuši ano, ale jinak ne. Lordu Protektorovi. Buďte zdráv, Korvo, nebo spíše Lorde Protektore, jak vám říkali, než vám tento titul neprávem odňali. Jsme skupina loyalistů, kteří slouží císařství i jeho skutečné císařovně. Rádi bychom se s vámi setkali. Vezměte si tyto zbraně, vyrobili jsme je pro vás z nejlepších materiálů, jaké se na ostrovech dají sehnat. A setkejte se s naším mužem. Jmenuje se Samuel a čeká tam, kde tyto tunely ústí do Winhavenu. Hodně štěstí, máme společný cíl. To by mě teda zajímalo, jaký máte cíl. Tak, vezmeme si kuši, krásně si ji prohlédneme. A tohle je naprosto úžasná věc. Bohužel ji nebudem využívat. Fajn. Super, super. Ještě mrknem sem, jestli tady něco není. A samozřejmě je. Výborně. Pane, máte něco u sebe? Máte, děkuji. Tak, jdeme dál. Jo, tady jsou další pasti, takže... Tady to prostě... Ty jsi to tím střelením rozbil celé? Ty jsi šikovný. Doufám, že takhle nebudeš rozbít úplně všechno. Tak, deaktivujeme past. Když můžeš to podlézt, ty pako. A ještě tady vezmeme věci. Jelly, jestli seš tak pitomá, že si to nebudeš pamatovat, hledej odpověď ve whisky. Whisky, jasný? Jestli svůj podíl fakt chceš, přijdeš na to. Jestli ne, přijdu si proto příští měsíc. OK. Tady nic není? Vypadá to, že ne. Fajn, máme tu safe. A on jí tu napsal, ale nechtěla jsem s tím nic udělat. On jí tu napsal, že odpověď je ve whisky a tady je velká cedule whisky. A tady, když se za to podíváme... Tak, je tu kód 451. Jdem to naťukat. 4, 5, 1. Fajn, safe se nám sám otevře, výborně. Vzali jsme knížku a okamžitě se nám přeměnila na peníze, to je úžasné. Tak, můžeme jít. Tak, tady už by nás někdo měl čekat, takže... Půjdeme opatrně, jo, pod náma už budou lidi, dokonce je už slyšíme. Dobrý, dobrý. Co tu máme? Děkuji, to se bude hodit. Koho pak tu máme? Musíme opatrně, aby jsme nešlápli na tu flašku, protože by se samozřejmě pod našima nohama rozbila a udělala by hluk. Tady máme pána. My ho sejmeme. Tamhle jde další, ale on by se sem neměl vracet, takže dobrý. Položíme ho tady pěkně na pár kamenů, to bude určitě velice pohodlné. Sníme jim grilované krysy. No, to je výborný nápad, když mají v sobě mor. Ale co už. Tak a prolezem to tady velice nenápadně. Tady budou 4, 5. Jich tady bude, tuším. Jo, je jich tady dost. Ale dá se to tady takhle pěkně obejít po těch trubkách. Tyhle zvole. Potvoro. Ty potvoro. Tak. Vůbec o nás neví, to je úžasné. Možná je tam v rohu pár věcí, ale já bych to nerada riskovala, takže si vezmu jenom tady ty. Jak jsou tady nahoře. No dovol. Počkej, kam se kouká. Otravo, kam čumíš sem? No to zrovna nepotřebuju. Otoč se na druhou stranu. Prosím. Hodný. Čumí fakt na druhou... Jo. Super, super. Tak, co tu máme? Pár věcí na zpeněžnění. Výborně. Flašku zrovna nepotřebujem. Máš něco u sebe? Nemáš. Vůbec sem nekoukej, jo? No. Ha.
Jak tady svítí světlo, takže by teoreticky mohli vidět náš stín. Ale dobrý, máme super načasování. O nás vůbec nemají ani potuchy, že tu kolem nich někdo prošel. Jo, tady jezdí tyhle ty automatické... Já nevím úplně přesně, co to je. Vlaky nejspíš. Nějaké vozítka. Co kdo zase rozbil? Fajn, tady máme pár věcí. Ano, samozřejmě. Tak jdeme. A, tady už je Samuel. Ano, já už jdu. Už ležím, ano, já letím, tyjo. Ach jo. Tohle je tedy ten Samuel, náš takový převozník. Ano, jdeme. Nebudeme se tu zdržovat ani riskovat. Fajn. A je, nalezli jedno tělo, ale neví o nás, takže duch i bez zabíjení splněno, což je super. Otevřeli jsme Jelin safe a máme 747 zlatých z 1010. Dobře, dáme pokračovat. A dostaneme se konečně za našimi zachránci. This is the Hound Pit's pub, closed for business. Half the district marked off is dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose and he don't know a thing. Já se omlouvám za poklesy FPSek, ale tady je klidem tou lodí, tak je to trošku náročnější. Dobrý. No je. Now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Okay. No, zatím to vypadá, že jsme narazili na super partu lidí. Krom toho, že nám teda zachránili život, tak jsou evidentně ochotní nám pomoct zachránit Emily a taky očistit naše jméno. Ano, přesně to teď akorát řekl Samuel. Super. Tak, můžeme žít? Můžeme. Hospoda Hound Pits, OK. Vodítko komisi, přivozník Samuel tě z věznice Coldridge převezl přes řeku. Pracuje pro partizánské hnutí, které se staví na odpor nezákonné vládě Lorda Regenda. Přivezl tě na setkání se členy této organizace. Jo, tady je máme. Tajní spojenci. Takže jdem do hospody a sejdem se s nima. Jsem rychlejší. Ještě než tam půjdem, tak bych to tady ráda prohledala. Často bývá něco zajímavého, z čeho jsou penízky. A, nějaká mapa. Záhady Pandízie. Úryvek z knihy Pandízie, vzdálený kontinent. Na Akademii přírodních věd se o pandízijském kontinentu hovoří jako o zázračné zemi, kde se veškerý život splétá a skvétá napříč věčností. Vytváří tak neuvěřitelně bohatý a živoucí systém, jaký se s civilizovaným světem vůbec nedá srovnávat. Vševidoucí z opatství, kdežkoho naopak hovoří o zrůdách a kacířství, o kultech podlidí, kteří pořádají kruté a zvrácené rituály. Těch nemnoho lidí, kteří se na vzdálený kontinent vypravili a vrátili se, ti, kteří skutečně stanuli na tamnější půdě, popisují rozsáhlé pouště, hluboké džungle a tvory, v jejichž existenci se rozum zdráhá uvěřit. V každé generaci se vždycky najde někdo, kdo se tam rozhodne vybudovat kolonii v naději, že se z ní jednou stane přístavní město, jež by mohlo soupeřit se samotným Danvelem. Dosud ale všechny tyto pokusy skončily zoufalým selháním. Zajímavé, dozvíme se tu i něco zajímavého. Zkrátka tu kousek, no kousek úplně ne, ale mají tu někde kontinent, na kterém chudáci vůbec nevědí, co to je, co tam žije. Neví, jak tam přežít. Je to zajímavé. Něco zajímavého, ne? Ne? Vy mě chcete zrujnovat. To tady pro mě nic nemáte? Tak dík, no. Dobře, myslím, že půjdeme tady za těma našima spojencema. I expect they're hard at work in there. Best join them.
Ty kouříš? Nekouř. No jo, už tam jdu, prosím tě. To je taky hrůza s tebou. Úplná gramofonová deska. Tak, tady je máme. Pan Pendleton a tuším, že to je... Jo, Havelock. A true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. Dobře. You should introduce yourself to Piero. Zatím to vypadá super. But his industrious mind buys. Už mi dejte pokoj, chlapci. Piero umělec a jako... Jo, takhle, jasně. Dobře, takže pokradem, co tady můžem pokrást. Jako ve Skyrimu a... A půjdeme tedy za tím panem Pierrem. Jo. Já myslím, že tady to budeme prohledávat až časem, takže prostě půjdem. Dobrý den. Zbraní a vybavení. Všechno na míru. Hele, já ty zbraně nevyužiju. Nevadí ti to? Budeš to vyrábět úplně zbytečně. A je. Rozbila se fréska. Jasně. Dobře. Chce vyměnit nádrž. No jo, hned přijdu, tyjo, a hned jsem sluha. Jak tady, když zmačkneme tohle, tak se nám tady vyvalí prázdná nádrž. Ale kruci, nezasekávej se. Tady máme plnou, nedoporučuju s něma házet, protože je to fakt nestabilní a vybuchuje to. A takhle je můžeme plnit. Což je super. Tak, donesem mu teda novou nádrž. Pak si ještě pročtem dokumenty a půjdeme spát. Tady to máš, prosím tě. Perfekt. Není zač. Zabijáková. Hele, já nebudu zabíjet. Kolikrát to mám ještě říkat? Ta hra vyloženě chce, abych zabíjela. Vidíte to? To je sviňárna, co? Dej mi to už, prosím tě. No, děkuji. Jo, nám to ještě namontuje na ksicht. Jinak teda ta maska se dá samozřejmě taky vylepšit. Dá se tam koupit zoom. Takže můžeme zoomovat do nekonečna. Ne, do nekonečna samozřejmě ne, ale můžeme si to přiblížit do jisté míry. Což se někdy hodí, ale já myslím, že to taky moc nevyužiju, hele. Úžasné, ale už mi prosím tě něco řekni. Jo. Tak ukaž, co tam máš. Fajn, koupíme si určitě uspávací šipky, protože ty se prostě budou hodit. Občas nastanou situace, kdy se jaksi tomu nevyhneme. A na dálku je to vždycky lepší. A tady máme teda vylepšení, takže co to máme? Přesnost kuše, dostřel kuše, nabíjení kuše. Bojová uspávací šipka. Uspávací šipky účinkují okamžitě a to i v boji. No vzhledem k tomu, že bojovat nebudem, tak tohle opravdu nevyužijeme. Pistoli nevyužijeme, tady už asi nic nevyužijeme. Jo, možná tohle. Kapacitu kostěných amuletů. Brzo zjistíte, co to ty kostěné amulety jsou. Ale bude se nám to hodit, takže to bych určitě vzala optiku, zatím necháme být a ještě bych teda asi vylepšila tu přesnost. Tak. To je zatím všechno. Jsem vyčerpán, ano. Ano. Nebudu si odpočívat teďka. Potřebuju to tady pročíst a všechno prohledat. A ne, ještě bych se rád prozhlédnul kolem. Děkuji.
Ano, díky. Kuzně už prosím tě, chlape. Dík. Tak, co to tu máme? Druhé řešení. Úryvek z řady novinových článků od slavných přírodních vědců. Piero Joplin. Piero je teda tady ten týpek, co tady je. Já to jenom tak v rychlosti prosvištím. Dobře, je tu nějakých sokolův elixír. A Pierův duševní lék. Jo jo, bohužel se tady takováhle nebezpečná nemoc ještě neobjevila, takže oni chudáci neví, co s ní. Nedá se s ničím srovnávat. Jo. Je téměř dokonalý, dá se říci elegantní. Super. Přestože je pravda, že tělo dokáže před morem ochránit jak Pierův duševní lék, tak i sokolův elixír, moje vlastní směs se soustředí přímo na mysl, na ducha. Jo. Dobře, no, takže existují dva elixíry proti tady tomu moru. Vážený Piero, zamítnutí Pierovy žádosti. Ne, takovéhle nákupy odmítám schvalovat. Sáček drceného křišťálu, tivíská ruda, co je špatného na gridlonských kovech, pírka z ostrova Kingsborough. Jestli potřebujete peří, tak obětujte svůj polštář. Věřím, že vám na akademii podle sjednaných tarifů nakupovali a dodávali všechno, na co jste si vzpomněl. Ale tohle je můj bar, nebo alespoň to, co z něj zbylo. A máme omezený rozpočet. Dochází nám olej, jídlo, elixír, stavební materiály i všechno ostatní, takže se budete muset poněkud uskrovnit. Tento účet vám ještě zaplatím, ale žádné další nákupy už neschválím, pokud nebudou nezbytně nutné. Už žádné měděné drátky ani zvláštní byliny. Jestli takové věci potřebujete, běžte ven a nazbírejte si je sám. Půlka města je v troskách a tak nikdo nebude postrádat žádné z těchto podivných krámů, které tolik potřebujete. Admirál Havelock, dobře. Zkrátka pán tady asi vymýšlel všechno možné. A byl zvyklý na trošku něco jiného. Jo, tady myslím, že je jeden zajímavý dokument. O, mapa. Výborně. Sokolovy technologie a nový věk. Úryvek z knihy o současných sokolových vynálezech. To je ten malíř, co tam maloval Campbella na začátku. Jednou z výhod sokolových technologií je skutečnost, že nádrže se zpracovaným velrybým olejem, který slouží jako palivo, používají stejné magnetické spoje. Když je tedy nádrž prázdná, dá se na její místo snadno připojit nová. Je to úkon tak jednoduchý, že ji zvládne i obyčejný dělník a dokonce i níže postavený člen městské stráže. Týká se to jak obloukového stožáru a bezpečnostního systému světelné zdi, tak i samojezdících kočárů pro těch pár bohatých, kteří si to mohou dovolit. Jedinou nevýhodou sokolovy technologie je nestabilita samotných nádrží. Už došlo k několika nehodám, při níž výbuchy způsobily škody na majetku i ztráty na životech. No je. Jak jsem říkala, je to nestabilní a rozhodně nedoporučuji s tím házet. Co se tam děje, prosím tě? Máme nový záznam. Piero je vynálezce schopný vyrábět vylepšení. Většinou času tráví ve své dílně. To je samozřejmě. Dobře. Poznámky. Jo jo, my si to tady ukládáme všechno. Fajné. To se bude hodit, ještě prozkoumáme tady nahoře to patro a půjdeme si teda lehnout. A pak bych to teda ukončila asi. Ježíš, to je knížek zase. Neúspěšné pokusy. Úryvek z přednášek o přírodních vědách Piero Joplin. Asi vás to nebude bavit, když to budu číst, ale tak někdo to třeba rád poslouchá, nevím. Samozřejmě, že jsem se snažil vylepšit sokolovy nápady. A proč taky ne? Je přece pravděpodobné, že pobyt na naší akademii musel jeho myšlení nějak ovlivnit. Všichni patříme k jedné komunitě, snažíme se rozluštit záhady celého kosmu. Dokonce i ty největší myslitelé mezi námi často na nápad přivede, řekněme, někdo intelektuálně podřízený. A Sokolov v tomhle není žádnou výjimkou, i přes nimbus génia, kterým ho opředla aristokracie. Ale nepopírám, že mnohé z mých experimentů se nepodařily. Není třeba si o tom šeptat za mými zády, v klubech či v samotných komnatách naší akademie.
Kdo chce dokázat něco velkého, musí přiměřeně k tomu i riskovat. Jen si klidně utahujte z mých dveří na ni do nicoty. Zajímavý název. On vás jednou ten smích přejde. Pro naše děti budou jednou tak běžné, jako jsou pro vás elektrická světla, co v noci září na ulicích. Úplně stejně jste si před pár lety mohli dělat legraci ze Sokolova obloukového stožáru nebo světelné zdi. Jen se klidně tvařte blahoskloně. To pošklebování jen potvrzuje vaši omezenou představivost. Zajímavé? Povinnosti sčítačů mrtvých? Úryvek z nejnovější příručky postupu městské stráže. Vzhledem k tomu, že se morová rána stále zhoršuje, vydal Lord Regent rozkaz, že sčítání mrtvých je nyní pouze v pravomoci důstojníků, obvykle těch mladších nebo s nižší hodností. V případě ztracených případů nebo při zákazu vycházení budou tito důstojníci podřízeni vyšším důstojníkům ve službě. Každý sčítač mrtvých však velí v situacích, které se přímo týkají moru. To se týká zejména manipulace s mrtvými, včetně těch, již vykazují znaky posledního stádia moru. Obecně zvaní truchlící. Dobře, říká se jim truchlící, zajímavé. Počínaje deštěném se mohou důstojníci, kteří mají o tento post zájem, přihlásit k přijímacím zkouškám. V případě přijetí pak absolvují dvoutýdenní výcvik. Odměna se bude vyplácet v mincích a dávkách elixíru ve výši 1,5 běžného platu. OK. A ve vysekce velryb, úryvek ze zápisu vědce na palubě velrybářské lodi. Je pozoruhodné, že fyziologie každého exempláře, který se měl to potěšení se studovat, vykazovalo různé odchylky. V druhé etapě naší cesty východně od Tývie ulovila posádka asi 42 stop dlouhou samici. Počítám, že mohla mít tak 35 tun, a loď se ponořila o poznání hlouběji, když ji v noci námořníci dostali na palubu. Za svitu svíček jsem velrybu rozřezal, načrtl a sepsal si poznámky. Přestože vydávala velmi hlasité zvuky, odřízl se mi silná chapadla, již měla kolem tlamy. Za nimi jsem našel řadu zubů a kostici, která se táhla po celé horní sanici. Podle struktury soudím, že slouží jako jakýsi filtr, aby se do úst dostala pouze taková potrava, kterou není třeba kousat. Zajímavé, až se i něco dozvíme možná. Ahoj. Ježíš, nic mi nevyrábí hlavně, ne? Teď ne, děkuji. Myslím, že mi něco řekneš. Zpracování velrybího oleje. Jo. A prostě to je tady ten popis, jak jsem to tady dělala, že jsem to vražila tam ty nádrže prázdné a tak. To je všechno, už víc už tady toho není. Opravdu tady je to? No dobře, tak jen. Počkej, vlastně tohle. Jasně, přehrávač. Ticho, já poslouchám přehrávač. Nemluv mi do toho, kruci. Hovado. Nechceš jít dolů? Teď si to musím pustit znova. Ježišmarja. Jsou fakt uchyláci. Vy vědátoři jste fakt divní, Piero. OK. No, tak já myslím, že radši půjdem spát. Teď budeme mít noční můry o velrybách, ty vole. Je. No, jdem. No, tady po schodech. Je ten muž nebezpečný? Jasně, že je nebezpečný. Kde se to u mě baví? Slečno. Slečno. Proč mě pomlouváte? Haló.
The Admiral served in the Navy under the Empress. But something happened with the Lord Regent that drove the Admiral out. No, dobře. If I understand it right. Hej, tady jdu já, nehněbit. Tak, půjdeme spát. Už tam budem. Zavři. Mám to nějaké peníze? Penízky. O, tady je na zemi. O, penízek. Svoji ty zbraně. Tady je další. Ještě nějaký? Ty asi všechno, hele. Výborně. A, jdeme spát. Jupi. Jdu si lehnout. Tak, já bych se tady asi s váma rozloučila. Pravděpodobně už jsme přitáhli tu hodinu, takže to zkusím nějak vhodně rozpojit na dva díly. A já děkuju za pozornost. Takže se mějte a dobrou noc. Ježíš, ono nám tady lítá i lampa. No výborně. Opravdu zvláštní místo. Tak, šup nahoru. Okay.